Dámy a pánové, je mi velkou ctí pozvat vás na již 7. ročník Fóra rodinné politiky, které proběhne 6. a 7. června v Jihlavě. Máme velkou radost, že letošnímu Fóru rodinné politiky dala svou záštitu paní prezidentová Eva Pavlová, první dáma České republiky, a také pan poslanec Vít Kaňkovský, který je předsedou sociálního výboru Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Na Fóru rodinné politiky budeme diskutovat v rámci samospráv a odborníků ze samospráv, odborníků ze stran zaměstnavatelů, odborníků z rezortů, vlády a také neziskových organizací témata, kterými žije a kterými bude žít česká rodina a česká společnost v nejbližší době a také v dalším období. Osobně bych vás chtěla pozvat na jeden z workshopů, které mám tu čest moderovat a který se týká celoživotního vzdělávání. Proč? Naše děti se připravují na zaměstnávání ve světě, který bude odlišný od toho současného. Budou se vyžadovat jiné kompetence, jiné vzdělání. Každý z nás, tak jak dnes pracujeme a žijeme, se také vzděláváme mnohem víc, než tomu, kdy bylo potřeba. Proto je důležité zabývat se tím, jakým způsobem ze vzdělávání opět udělat prioritu, jak tomu ostatně bylo i za první Československé republiky, a jak vzdělání postavit jako hodnotu pro úspěšný život a úspěšnou kariéru. Budeme opět diskutovat s celou řadou odborníků na téma již od předškolního vzdělávání, duální vzdělávání na středních a vysokých školách, ale také celoživotní vzdělávání a propojení teorie a praxe v rámci celoživotního vzdělávání dospělých. Těším se na viděnou, na zajímavé diskuze. Naschledanou v Jihlavě.